Ahoj, vítejte u dalšího dílu Backstage. Dneska tady mám hlavní trenéry ženského A týmu, juniorek a dorostenek, Tezi a Žigiho. Hele, můžete se trošku představit na úvod? No, začni, jsi mladší, tak začni. Tak já se jmenuji Tereza Blašková, je mi 26 let a původně jsem z Rokycan, ale tady v Praze jsem už nějakých člověče 8 let asi, něco takovýho. Žigi? Tak já jsem Žigi, no, tady nějakou dobu v té Bohemce taky jsem, asi zhruba nějakých 20 let. A asi tak jako to základní info o mě. Ale Žigi, máš nějaký vůbec jako volný čas a trávíš jinak život než florbal? Ne, no prostě upřímně ne. Florbal je mým koníčkem, zaměstnáním a vlastně jedinou věcí v životě. Mhm. Ale vy společně trávíte jako spoustu času, tím, že jako trénujete ty tři hlavní ženské kategorie. Kolik trénujete holek dohromady? No, napříč těma třema kategoriama je to asi 60 holek zhruba, bych řekla, co? Něco takovýho. Jo, 60-70. Kolik si máš, kdy trávíte času? Záleží podle jakoby vzdálenosti utkání, může to být něco kolem 15 hodin týdně třeba dohromady. Hele, a jaký to žík je trénovat 60 ženských? Někdy je to hodně náročný, když to porovnám s klukama, tak je to náročnější samozřejmě v jiných ohledech. Především ta hlava těch ohledek je prostě trošku jiná, než já kolikrát chápu. Dobře, hele, a vlastně rozdíl, když to tak jako spočítám mezi nejmladší hráčkou a nejstarší hráčkou je, dejme tomu, 20 let? Což by tak asi odpovídalo. Nejmladší bude 2005 a nejstarší 85? Ne, 86. Jak se takhle jako věkový rozdíly trénujou? Musíte na to mít něco jiného, jako je tam něco jiného? Trénovat puberťačky a vlastně dospělý ženský? No tak my jako velmi málo kdy takhle potkáme spolu, no tím, že je to prostě po každý jiná kategorie, nebo jenom v rámci nějaké letní přípravy, myslím, že se mohli potkat, případně nějakého přáteláku. A jinak jako je to hrozně individuální, prostě záleží jako co řešíš, záleží jako na situaci. Samozřejmě jako obecně s dospělým člověkem se vždycky bavíš jako trochu jinak, ale myslím si, že máme i na ty jako dorostenky, juniorky docela štěstí, že jsou ve spoustě jako věcech dost rozumný a dá se s nimi jako mluvit v podstatě jako s dospělejma. Mm-hmm. A teď zabrousíme trošku jako k vám. Mimo ty tréninky spolu musíte trávit ještě spoustu času vymýšlením tréninku a podobných věcí. Hele, je něco, co vás na tom druhém strašně štve? A nejradši byste to na něm změnili? Tak máš času. Tak začni, já jsem teď mluvila. No, tak štve, no. Tak. Je několik oblastí, které se jakoby absolutně jako neshodneme. Potom z toho pramení jakoby nějaké jako naše hádky, které jako jsou docela jako častý. Takže tak jako jednou týdně jako mezi námi jako proběhne. A kdybych měl říct jako něco, co vyloženě změnit, nevím, jsem nerad jako ukolovaný, takže když prostě něco musím jako do minuty, tak to prostě s tím mám jako problém a v tu chvíli jako chci, aby to trvalo dvě, už jenom tak jako z mýho principu. Jako. Tak to můžu potvrdit ze své strany, samozřejmě, jako já když si myslím, že něco má být udělané hned a vidím, že on to protahuje prostě jenom z principu, jako že nejdeme řešit tohleto téma teď, jenom protože si to řekla, tak to mě samozřejmě jako vytáčí. Ale jinak si myslím, že my jsme se znali docela dlouho už předtím, než jsme spolu začali jako trénovat, tak a myslím si, že i to, že jako spolu trénujeme, vlastně pramení z toho, že si minimálně jako v těch florbalových věcech dost jako rozumíme a máme na ty věci jako podobné názory. Ale jako jo, někdy taková ta jako úmyslná laxnost a náladovost, jako, tak tam mě jako vytáčí. Jo. Já vím, že svým hráčkám říkáte koťátka. Co byste jim na závěr takhle těm koťátkům vzkázali do minimálně konce téhle sezóny? Já začnu. Já s tím slovem jako absolutně nesouhlasím, takže já to rozhodně zkazovat jako nebudu. To je třeba jedno slovo, které se absolutně neshodneme a máme na něj úplně odlišný názor, ale tady v tom jsem trošku jako cuknu, že jsem si řekl, že budu hodný. Tak to něco bys koťátku vzkázala. No, asi ať makají, jako nic jiného nepotřebujeme, jenom aby makali, aby nám věřili. Oni čas od času některý mají jako tendence s náma o věcech diskutovat. Tak to jsou spíš ale kočky, ne? Kočky, koťátka podle toho, jestli zlobí nebo ne. Nevím, já jsem spíš jako psí člověk. Všechny stády jako koček tady to mají, tak je tak jo, tak díky moc. My taky děkujeme. Mějte se.